Přijdeš tam, jo? Přijdu tam. Dobře. Tak jo. Takže jdem na to, jo? Takže odstartujeme vaši svatbu. Manželství je veliký dar, kdy se muž a žena ve svobodné vůli, tak jak tomu je Bohu díky u nás, rozhodnou společně žít. My říkáme, že se stanou jedním tělem. Důležité je, že manžel a manželka se navzájem sobě oddává. To je krásné staré české slovo, které se používá někdy i pro to modernější svatba. Oddavky. Oddávám se jeden druhém. Stávají se jedním tělem, tedy jedním srdcem, jednou myslí a má to sloužit k jejich vzájemnému obohacení. Já Tomáš, přijímám tebe, Martino, z lásky za svou manželku. Slibuji ti před Bohem a těmito svědky lásku a věrnost, přívětivost a úctu. Nikdy tě neopustím. Budu při tobě stát ve zdraví i nemoci, štěstí i neštěstí, radosti i bolesti. Chci být navždy a ve všem tvým věrným manželem, dokud nám bude dán dar života. Já, Martina, přijímám tebe, Tomáši, z lásky, ze svého manžela. Slibuji ti před Bohem a těmito svědky věrnost a lásku, přívětivost a úctu. Nikdy tě neopustím. Chci při tobě stát ve zdraví i nemoci, štěstí i neštěstí, v radosti i bolesti. Chci být vždy a ve všem tvou věrnou manželkou, dokud nám bude dopřáno daru života.
Who's your heart beating for in this life? Bend it over backwards just to know tonight.